Celý východní blok dopuje. No to se nedá značit, co větu mám deráků. Proto doporučuji, aby byla olympionikum k dispozici anabolika, zejména dianabol a stromba. No, Sova nic neví. A Dietlau jsem zpracoval, ten bude psát, co řeknu. Ano, ano, i s koulařem Měchurou jsem hovořil. A řekl jsem mu, soudruhu Měchuro, chceš dostat od státu anabolické steroidy? Bez jejich zázračné síly se na mezinárodním kolbišti neobejdeš. Tak podepiš! Podepiš! A pokud nepodepíšeš, nikam nejedeš. Poletíš. Teda jako tam s náma nepoletí. Prostě poletí. Neletí. Vyletí. Bože, to je idiot. Co? Promiňte. Píská mi konice. Práce česná. Taky mě dávali erytropoity na klenbuterol, ale po ní mě slesly všechny chlupy a byla úplně holá. A po mě dávali štrapu! A já jsem měla na sobě kudrlinky jako Zelenková. A po mě dávali testosteron. A za mě strap, že budeme jenom kamarádi. Máš pravdu, trochu seš krábu. Doktor Cvach! Ale soudruhu předsedo, docent ještě stále ne. No, právě rozepisují anabolika dávky Turimabolu. Turimabol budu po něm ještě 6-7 měsíců pozitivní? Ano, dotyčná bude ještě 6-7 měsíců pozitivní. Dále pak stromba. Stromba! 10 mg na den, od 3. do 10. června a govirin. A govirin, ale ano, dále pak testosteron. Epitestosteron. No, stanozolol. Metandienon. Ale sovahy hovno! Ale sovahy mlhergot! Ale ne, soudru Himmel, ne! Himmel, Herko, Dole, Vetr, Krucaj, Selenet! Kdo to tam pouští ty krkonožský pohádky na vás? To není na vás, promiňte. To není konvice, to je štěnice! V aparátu jsou štěnice! Co je, Jaroušku, já už ne? Ty už máš někoho jinýho. Já budu žít už jenom 3 dny, tak to jsi mohl vydržet. Jsi mě mohl milostrně lhát, abych umřela alespoň šťastná. Trošku já jsem potkanka, mě celou tu dobu, co bolelo bříško, co mě natahovali pacičky na skřipec a co mě nůžkama rozstřihli bříško a pálili žehličkou. Mě celou tu dobu držela při naději,
Naší lásku, když to zvolí, jako
trvání hrdličky do tělocvičny a posilovat. Abyste se mě tady samou láskou nesežrali. Ahoj, kluši, pozdravuj činky. Pro tebe já zvednu všechno. Tak to už jsme u stánku na rovnou krásu.
jenčovoj a rusánky. Jsem svýma vypěstovanýma pažima držela v úctivý vzdálenosti. Němky, ty se na nás dívali z patra. A Rusky to byly monstra. Stroje. Tam nezbylo v člověka už vůbec nic. A Škaninová třeba. Tu jsem normálně našla za stadionem, jak se pásla. Žrala trávu. Vláda je strašný věc. A já, udělaná selka z poctivých českých rodičů, ze zemičky malinkatý jak rákosníčku v rybníče. No to se klidně smějte! Ale já se nesměju. Já jsem z vás v podstatě hrůzou bez. Já jsem je od ráje v srdci Evropy držela dál. To je naivní populistická propaganda, nezlobte se. Už nevíš, hoho, nebo tě zahrát! A když potom přišli, abych vstoupila do Berta, je jinak, budu jezdit jenom po krajských škůprnáhlích. Co jsem měla dělat? Co bys dělala ty? Ty bys teda opravdu v něčem vynikala. A když mě potom vyzvali a řekli, Mileno, staň se pilířem a mluvčím týhle naší krásný sportovní generace. No jasně, no tak dějou se u nás svinstva, že jo, no. A disidenti a knězové jsou popotahovaní. A některé děcka nesmí na školy a za hranice se nesmí jezdit. A doma se mluví jinak než venku. No jasně, a debilové jako Pilát a jaké se pakujou, no jasně. Ale když mě vyzvali, abych zvedla svůj hlas a nejen kouli, já jsem to udělala. Já jsem se stala symbolem poctivý píle, cíle a světovosti. Chtěla jsem obrátit vzor pro mládež zdravým sportovním směrem, k hodnotám. Já jsem tehdy Masaryka neznala, ale věřím, že by mě dnes pochopilo. A celý rodiny mi fandili a volali, Milo, hasíš jí za nás! A teď se zeptám já vás, paní Sáro Tlachet. Kolik vy jste dala lidem z téhle země radosti a hrdosti na svůj národ? No, kolik? Tak, o to paté si nestěžoval, tebe mi zradil. A potom televize Barandov. TV Prima, tam to bylo Prima, ale zase samé zrady. Dýky do srdce, rybičky do zub. A potom určitě jedna, dva, čtyři, 24. A všude kolem mě zase samé zrady. Ale já se pomstím, můj čas ještě přijde. Já se všem pomstím. Vás tady všechny zdravíme a mějte pěkný den. Máme pěkný den, takže my vás vítáme u 70. dílu našeho lifestyleového magazínu Domeček jako hříbeček. A dneska jsme přijeli naším fárem. Fája řídil. Ano, já jsem řídil, ale jsem přeci žádnej řídil, že? Pane, ty mě vždycky rozesměješ. Já se půjdu si podejdu, tak já to ani nenatočím. Já to byl vtipek, já to natočím. No. A dneska jsme zavítali do malebné výsky. No, Slezský pstrouh. To je nějaký ale divný název, ne? Ale a jo, i tady žijí lidé, nejenom v Praze. Takže my jsme navštívili slavnou americkou legendu českého sportu. Atletickou, a jo. Atletickou legendu? Hračku, ne, královnu
Paní! Milenou! A její domeček poznáte, že mezi těmi malinkými domečky je to ten největší. A už nám jde otevřít sama majitelka domu, paní Milena. Dobrý den. Dobrý den. První nabízí ruku dáma, slečno. Jak je tu dáma? Dobrý den, vítám vás. Tak, začněte si, zobejte. Vidím, že máte dobrou náladu a to je moc dobře. Předpokládám, že jste si prohlídli můj dům. Mám krásný dům, že? Ano, viděli jsme ho nefocený ve vlastě. Taková mexická hyacinta. Hacienda, ale hacienda nebo hyacinta, to je vůbec. No a takový docela dost vyzdobený, ne? Sara patičky, to je moje. Zkuste si tipnout, kolik já mám sošek prasátek. 6! Ne. 55? Ne, ne, ne. Přidejte. 747. Jo. A někteří jsou dost dobrý. Ovšem, ty nejlepší, ty mám u bazénu. Oni tam tak spolu skotají. No, dělají jiný věci, chápete, že? No tak nedělejte, no. Lup, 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 co? Já, lup, lup, lup. Potom. No, ještě jste se na něco chtěla zeptat, slečno? Já mám takovej dotaz. No. To sbíráte jako se svým manželem? Ne, já žiju sama. A máš papírek, Ajo. A ona je sama? Já jsem si to nepřečekla. Pardon, to sem nepatří. To je tak smutný. Ajo. No ale jenom jí nechte. On smutek taky patří do kořenky života, abych tam řekla, že? No ale vy s ním ukážete za což jít ani co aj, nebo snad ne? Já jo. Já to teda musím zaklepat. Podejte si ten talíř, já to zaklepu na dřevo. Já jsem totiž takový životní dynamo, víte? Co je to dynamo? A jo, potom. No víte, já sbírám lidičky pohozený, co jsou u silnice, teda pardon, pohozený jak hadrový panáčci. Já je takhle zvednu, takhle jim fouknu do peříče a povídám, vzlétni zpátky do života, vždyť je krásný den. Ale lidi přece nemají peříčka. To je úplně jedno, já jim fouknu do peříček a oni vzlétnou, víte? Protože nikdo nevíme, na jak dlouho to tady máme ještě vyměřené. Může mě třeba zítra zajet pirát, že jo? No. A proto se radujme z každý krásný písničky a upečený houstky. Promiňte. Pájo. Pájo, co se ti stalo? Zraduj se. Mějte pěkný den. Prosím vás, běžte. Šup. Ale já to tady nezdělám. No tady, běžte tady třeba do prasovny, běžte. No pájo, co pak se stalo? No. Přiznám se, že já to takhle neumím. A co neumíte? Tak já nebudu, tak mě kousnu pes! To není možný, já mám jenom plíšáky, šup! No. Já dost posiluju, mám hodně peněz a jsem docela instajlovaný. Akorát vůbec nemám radost. No. Potřebuješ něco? Dneska je nějaký slabý prout. Špatně mi to peč. To byla maminka. Víte co, Bajo, pojďte. Hačněte se tady vedle mě, pojďte. Tak. A povídejte. No. Nejsem spontánní ani vynalézavý. Jsem
naprogramovaný šedej. A i když se mi v životě vlastně nic tak strašného nestalo, snad jen když vidím ty temeliny energie, jako jste vy, když mi občas připadáte děsná, nemožná. Promiňte, prosím, promiňte. No, nic se nestalo, no. Já to chápu, máte bol. To musíme, pojďte. Pojďte s tím ven, pojďte, pověď. Prostovej. Taková podpěra pro ostatní. Pěšák spořádaný hodně, ale už dost po mně. Kdo je zvědavý na smutkaře za moderátorským mikrofonem? Já. Máte děti? Mám dvě dcery. No, a vydáte je? Jednu denně, druhou co týden. No, tak to jste jurát! Nejnešťastnější člověk na celém světě totiž vypadá úplně jinak než vy. Radmila. Radmila? Radmila. To myslíte tu slavnou běžkyni? Tu nejslavnější. Víte co, Pájo? My vám teď tu energii tady dáme, tady s těmi lidmi, jo? Běžte si tam sednout, tady, tak vidím místo, běžte si tam pašnou, tak. A teď všichni pošleme Pájovi energii. Tak pozor, soustřeďte se, jo? Nebuďte zobci a ládujte to do něj, tak. A perte to do něj! Dávejte to do něj! Sázejte to do něj! Maminka říká, že má u mě strach. Ona je maminka trošičku senilní už. Co jsme to? Radmila. Jo, Radmila. Radmila. No, tak to už jsem dlouho neviděla. Ona totiž žije strašně osamoceně. Ale tuhle se u mě objevila úplně nečekaně, neohlášeně. A najednou stála v rohu vstupní haly. Fuj, ruči malo, Radmilo, já jsem se tě lekla. Promiň. Jsi tady dlouho? Velkou. No, pojď dál, pojď. Pojď si hačno, dáš si čajíček, kafičko, anebo něco ostřejšího, co? Ne, nic. Stačí šťáva. No, já mám dneska pomerančovou, jo? No tak dobře. Dobrý. Ty Radmilo, povídej, co tě sem vede? Viděla jsem o tobě pořád v televizi. Aha, ale to bylo něco starého. To opakovali. Pěknej byl. No, já jsem ty to ani neviděla. Já se na televizi moc nevím, to bych asi měla, když jsem v té radě, že jo? No, ale já mám takovej fofr, já to vůbec nestíhám. To já na televizi koukám pořád. Běží u mě 24 hodin denně. Televize je můj plán. Ty radě, a bydlíš pořád v tom velikým domě? Já ti do toho donesu let, jo? Let ne. Pořád bydlím. Ségra s rodinou bydlí o pár baráků dál. No, to musí být fajn. Chodím k ní každý den na kafe. A jsi v tom domě? Pořád sama? Sama. To už jiný nebude. No, a radě, ale ty děcka, tam vám nestaňá, to pořád chodíš trénovat, že jo? Pořád chodím. Moc jich není. Nechce se jim makat. Ale stejně tě ráda vidím, hele. Máš to pěkný. Jo. Plno blbine. No ale jak říkám, stejně tě ráda vidím. Já bych to snědla sama. Vem si šunčičku nebo parmezánek. Já mám vynikající koláčky a je donesu. Ne nic, stačí ta šťáva. Mol, letí ti tu mol. Svíňa! Neřád jeden! Nic. No, počkej, já se dítě dostanu. Jo! A! A! Má!
mám ho! Neřáda! Je, já jsem to rozmázla. No nic, no, já to potom vezmu samé, no. Ty! Radí, víš, co je to mol? To je jedinej motýlek, který by se tleskal, dobrý, ne? Ty radí, promiň, no. Známe se dlouho, ty víš, že jsem tlama hubata. I moje maminka to říkala, Milčo, ty musíš ve všem šťourat. Ty musíš být v každém hovně kvedlačkou. Ty radě promiň, ale dokáže tě vůbec něco zesmát. Nevím, asi to nemůžu. Hele, sáska jo, sáska. Když se mě podaří tě dneska rozesmát, tak půjdeme do bárečku a sejmeme se tam jak kapiny, jo? A když se mě to nepodaří, no tak... Tak si můžeš říct, co chceš. Tak co? Nevím. Radí! Řekni! Tak mi uděláš ještě jednu šťávu. Ty seš... Hele, bacha! Bacha začíná, jo? Rozesmívám. A co myslíte? Ani prd. Seděla tam jak vyřezaná z papundeklu. Ani takhle malinko se jí ty koutky nezvedly. A že já umím dobrý ksicht, jo? Ukážu. No, dobrý, ne? Tomu se smál i Úhde na radě. A ona nic. No. Jsem již mal udělat druhou šťávu a začala jsem s ní být teda už pěkně nervózní. A když jsem se vracela, stála u dveří, nehybně mě pozorovala, poprvé se mi podívala zpříma do očí a povídala, čím dál méně spím, jen 3 hodiny třeba, koukám do blba, na televizi, z okna na svah, na sloupy elektrického vedení. Jsem pyšná na to, že ten můj rekord furt drží, to jo. Díky němu jsem se zapsala ve známost, to jo. Ale už si to nikdy nebudeme říkat, ale dneska jo. Jeleno, stálo to všechno vůbec za to. Za co radí? Za tu samotu. Za ty prázdný dny. Holka, vždyť já nestíhám. Já jedu jak tryskomyš. A děti. Že nemáme. Že to potom nešlo. A byla pryč. Já tam najednou stála jako bez duše. Musím po celým těle. Tu její šťávu jsem vypila na jedinej hlt. A pak jsem šla nahoru do patra luxovat. Prosím vás, nemohli byste mě zahrát Náš dům zní smíchem? Abyste přišli na jiné myšlenky? Náš dům zní smíchem, jsme rádi.
Olomouc. Byly to citáty lidí o tom, čeho nejvíc litovali před smrtí. Než umřeli, co se jim v životě nepovedlo. Tak například tam říkali, měl jsem mít větší odvahu žít život po svém a dávat víc na jeho city. A jiný pán říkal, neměl jsem promarnit tolik životního času v práci a je škoda, že jsem se včas nerozhodl být šťastnější. Nikdo mi ale bohužel neřekl, že pocit štěstí je životní volba. A já nejvíc si vyčítám, že jsem Milču víc nechránila, když byla malá holka. No a s těma fešákama už si taky nezatancuju. Thank you.
Drávek, hra, král, hudba, velko, text závěrečné písně. Tak jako si hodně tady nějakou závěrečnou slyšení. Já bych se dovolil. Asi sám,
krásně postavili. To jsme zvykli jenom v Klicperově, tady to není u nás. Dámy a pánové, my vám strašně děkujeme za to, že jste za námi přišli a já mám takovou milou povinnost. Předpokládám, že ve foaje jste si všichni všimli, že divadelní skupina Temno letos slaví 15 let. A já bych hrozně rád za všechny herce, za všechny, kteří se pohybují kolem nás, ať už jsou to lidi od zvuku, ať už jsou to lidi od světel, poděkoval ženský, která nás dala před 15 lety dokupy, ženský, která vydržela ty naše bolesti, ty naše splíny, ty naše blbý nálady a doufáme, že to ještě 15 let s náma vydržíš, Evičko, a tady máš od nás malý dárek. Nebyla já sama, kdybych byla jenom já sama, nemohla bych nic. Za mnou je taková parta lidí, kteří vypadají trošku třeba divně, ale fakt jsou šikovní, jako jo, fakt jsou šikovní, fakt vždycky jako udělají to, co si člověk myslí. A ten potlesk o tom teďka jako tady říká. Prosím vás, já mám ještě takovou jednu malou prosbu. Za těch 15 let se nás vystřídalo tady asi 41, 42. Někteří jsou nezvěstní, ale převaha jich zůstala tady, nebo jsou s námi v kontaktu. Takže pokud najdou teďka odvahu přijít sem za námi, strašně bychom je rádi viděli, oni to vědí, já jsem je obvolávala. Takže kdo má chuť přijít se s náma pobavit, sem může. A kdo ne, tak může přijít třeba za den, kdyby se styděl, ale jinak můžete přijít tady sem k nám předem. A chvílenku si jako připijeme. Tak chlapi, kde to je? To je ta režie, jo? To je hrozný. Tak kde jste s tím láhnem? No, tak. Tak, musíte chvilku ještě vydržet. Prý je každá flaška pro každý z vás. Dostali jsme ještě do zkoušky.
jsme vlastně my, průhlední běžci s perlemi, nádherný strážní, studenti knažní, s problémy, oh, s problémy. Co víc je, tady jsem, s krenicem mléka, Zdravím, proč si tak